Vítám vás. Jste plně ukotveni a v bezpečí svého prostoru. Tak, jak už to znáte, pohodlně sedíte, cítíte svoje dotyková místa, cítíte spojení s podložkou, se zemí a tak se více a více dostáváte do spojení sami se sebou. Zavíráte oči a otáčíte pozornost k sobě dovnitř. Najděte svůj dech. Vnímejte, jak dech proudí vaším tělem. Je takový, jaký je. Není třeba ho hodnotit. Vnímejte, jak vaše tělo sedí. Samo dýchá. Dech proudí a nikdo ho neřídí. A tak, jak se vaše pozornost zaměřuje na vaše vnitřní dýchání a vnitřní procesy, tak už teď cítíte, jak se i mysl víc a víc uvolňuje. Zjišťujete, jak tento stav relaxace je vám příjemný. Zaměřte ještě znova a víc pozornost ke svému dechu. Jaký je právě teď? Jaký je dech, takový je život. Co vnímáte bez jakéhokoliv hodnocení na svém dechu? Jak je hluboký? Jak je silný? Jak je mělký? Jemný? Je to přirozené proudění dechu. A je to život. Život takový, jaký je. Ani dobrý, ani špatný. Takový, jaký je. A tak je to správně. Díky tomu žijeme. Nechte svůj dech proudit, nechte proudit svůj život. Jaký je váš život právě teď? Nechte přicházet obrazy, intuitivně, vzpomínky, nápady, pocity. Jenom si tak k sobě dovnitř položte otázku, jaký je právě teď váš život. A nechte to chvilinku plynout. Možná trpíte nějakou chorobou. A víte co? Nechte ji chvilku být. Zaměřte svou pozornost na to, co máte zdravé. Co to je? A co ještě? A ještě? Ano, to je ono. Je toho spousta. A tak vědomně nechte pozornost na všem zdravém, co je ve vás, ve vašem těle, a dýchejte ze svého zdraví. Dýchejte s vědomou pozorností ke všemu, co máte zdravé. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Dýcháte z míst a do míst, kde cítíte zdraví. Míst, která vám slouží. A nejen těch fyzických, ale i těch vnitřních. Zdravé srdce, zdravé plíce, zdravá mysl. Tak a ještě chvilku. Vaše tělo dýchá z pozice zdraví. Vaše tělo zaměřuje veškerou svoji schopnost i pozornost na zdraví. A tak, jak tu sedíte, jste uvolněni. Vaše mysl už ztratila svoji sílu, protože jste ji otočili na své zdraví. Tak cítíte, jak je vám lépe a lépe. Možná vám přichází i více energie. Možná vám přichází intuitivně i něco, co by bylo dobré udělat.
Ještě chviličku zůstaňte u dechu spojeného se svým zdravím, s místy zdraví. A já vás za malou chviličku požádám, abychom otočili pozornost k dalším oblastem života. Ale teď ještě ne, teď ještě dýchejte své zdraví. Dýchejte místa, orgány, která jsou zdravá. A právě teď přichází okamžik změny pozornosti. Možná míváte pocit, že se vám nedaří v práci nebo v seberealizaci. To je přirozené, tak to máme všichni. Nechte právě teď přirozeně přijít cokoliv, co se vám daří. Možná jste manuálně zruční. Možná umíte skvěle naslouchat. Možná máte velkou sílu. Cokoliv, co vám vaše intuice nebo pocity posílají. A opět je toho spousty, že? A tak dýchejte chvilku ten pocit toho, co se vám daří. To, co vám přišlo. Tak je to správně. Vaše pozornost je zaměřená na tom, co se vám daří. A svoji pozornost posilujete vědomým dýcháním právě toho místa, toho pocitu, toho úspěchu. Co se u vás proměňuje tímto zaměřením pozornosti? Jen si to tak uvědomte. Možná cítíte, jak rostete, jak to celé roste. A pravděpodobně cítíte, jak je vám lépe. Jak i teď vnímáte nárůst energie. A možná cítíte touhu udělat další krok v tom, co se vám daří. Možná vás napadá i něco, co byste udělat mohli a dosud jste to neudělali, nevěděli jste, že byste mohli. A tak chviličku ještě dýchejte ze svého zdaru, z toho, co se vám daří. Nádech a výdech. Pozornost je u toho, co se daří. A já vás za malou chviličku požádám, abyste zaměřili pozornost ke vztahům. Ale teď ještě ne. Teď ještě dýchejte všechno, co se vám daří. Vaše pozornost je právě u vašich zdarů, úspěchů. Nádech a výdech. Nádech a výdech. A právě teď pomaličku přesuňte svoji pozornost ke svým vztahům. Možná máte někdy pocit samoty, osamělosti, toužíte po blízkém vztahu. Ale to není jediný vztah pro život. Nechte přijít a intuitivně vyvstat ve svém srdci nebo i mysli lidi, se kterými máte pěkné vztahy. Kohokoliv. Pravděpodobně vám přicházejí přátelé, rodina, ale možná také nějací známí, které jste dlouho neviděli. Možná máte skvělé vztahy s kolegy. Co cítíte teď, když vnímáte svůj život skrze vztahy, ve kterých je vám hezky? Skrze životní vztahy, ve kterých jste spokojeni? A tak to prohlubte. Buďte v tom, ještě chviličku dýchejte nádech a výdech. Skrze to, co se vám daří ve vztazích, tam, kde se cítíte pěkně. Tam, kde vás to sytí a cítíte, že i vy sytíte ty druhé.
Pojďte, ještě to společně prohloubíme. Zaměřte svou pozornost do srdce. Vaše srdce je otevřené. Je otevřené proto, že žijete své vztahy. Milujete. Milujete lidi, jakékoliv bytosti. Milujete přírodu, svět. A tak, jak dýcháte, ve vašem srdci se rozvíjí víc a víc lásky. A ještě víc lásky. Cítíte to? Rozvíjejte vše, co milujete, vaše pozornost, vaše vizualizace, vaše pocity. Všechno se to zaměřuje na to, co milujete, na vztahy, kde jste spokojeni. A ještě to zesilte. Klidně i nad pocit, který zažíváte v realitě. Ve vašem vědomí i podvědomí sílí pocit naplněnosti. A ještě dýchejte. Sílí pocit dostatku a sílí pocit zdraví. A teď se to všechno propojuje ve vašem srdci. Zaměřenost na zdraví, zaměřenost na úspěchy, na to, co se daří, a zaměřenost na pěkné vztahy, na to, co milujete. A tak dýchejte. Zdraví, vztahy, úspěchy. A tak, jak vás prostupuje sílící zdraví, láska, pocit naplnění a zadosti učinění s tím, co děláte, si možná teď všímáte, jak je vám lépe. Jak se cítíte radostnější, silnější a zdravější. Jak ve vás sílí odvaha a odhodlání. A tak je to správně. To je ono, to je váš život. Právě teď ho vnímáte z pozice svého života. Takhle to ve vás žije. Takhle to ve vás proudí. A takhle to žije i kolem vás. Vaše vztahy, vaše zdraví, vaše úspěchy. Tak, jak dýcháte, všechno ve vás pulzuje. Proudí ve vás život, vášeň, radost. Užívejte si to. Nechávejte si vše plně rozlít do svého celého těla. Všechno se to děje, protože je to tady, je to ve vás, vy to máte. Jen to dýchejte. Je tolik lidí, co se zabývají svými nemocemi a ne svým životem. Je tolik lidí, co se zabývají svými problémy a ne svými úspěchy. Zabývejte se svým životem. Zabývejte se tím, co se daří. A od toho vstupujte do řešení překážek, které vám život dává. Právě teď žijete a dýcháte ze svého života. Je to dar proto, abychom mohli mnohé vykonat, naučit se a rozvíjet svoji osobnost. Nádech a výdech. Ještě chviličku. Vaše tělo přirozeně dýchá. A tak, jak to umíte, přenášejte postupně svoji pozornost ke svému tělu. Ke svému fyzickému tělu a připravte ho na návrat do fyzické reality ve vašem prostoru. Uvědomte si život ve svých nohách. Možná s nimi chcete lehce zahýbat. Uvědomte si život ve svých rukách. I tam chcete pravděpodobně lehce pohnout prsty. A uvědomte si život v celém svém těle. Zřejmě se vám chce nadechnout, lehce zahýbat páteří a to všechno udělejte. Jednejte podle sebe, podle své intuice. Jen vy sami víte, co vaše tělo teď potřebuje.
také prociťte život ve své mysli. Ať to tam proudí. Možná vnímáte, jak se vaše myšlenky prosvětlily. Nechte zářit svoji mysl otočením úhlu pohledu na život. Na vše, co ještě můžete udělat, změnit a prožít. A já vás za malou chvilku požádám, abyste pomalu a postupně otevřeli oči a vrátili se do plné bdělosti. Ale teď ještě ne. Teď ještě vnímejte, jak ve vás proudí život ve všech směrech. S každým nádechem a výdechem vnímáte proud ve svém těle, ve své mysli a ve svém srdci. Spojte se se svým tělem dotykem. Lehce pohlaďte sami sebe, obejměte se, pohlaďte své paže, ramena, proměňte svůj obličej a položte dlaně na oči. Až řeknu 3, budete plně bdělí. 1. Cítíte své tělo, jak v něm proudí život a energie. 2. Vaše pozornost je na očích. Oči se pomalu otevírají pod dlaněmi. 3. Zandáváte dlaně ze svých očí, oči jsou otevřené a jste plně bdělí teď a tady. Myslete a dýchejte pro život, pro ten svůj takový, jaký je a jaký ještě může být. Podporujte sami sebe.